Ahoj, tady je Jane a já vás vítám u 13. dobrodružství v Hogwarts Legacy. Tohle je modrovlasá Jane, je to modrá. A kdo bude tvrdit něco jiného, tak není hrdý Havraspár. Jaký je dneska plán? Dneska je plán zajít za Richardem Jackdawem do zakázaného lesa. Richard Jackdaw je takový velmi sympatický duch, který je úplně mrtvý, což je poměrně předpoklad k tomu, aby se stal duchem. Nicméně, já jsem chtěla průvnout ještě jednu věc a k tomu se teda přiznám bez mučení. Vlastně dvě, když to tady teď vidím. A to tady máme Merlinovu zkoušku. Takže já mám v úmyslu si ještě zkusit udělat jednu Merlinovu zkoušku. A potom se chci podívat dovnitř do školy, protože jsem jednak na Bírově streamu viděla, jak vyřešit jednu hádanku, se kterou jsem si nevěděla rady. No a potom jsem se šla podívat na nějaká videa, kde... It's like a place right out of a storybook. Dívala jsem se právě na jedno video, kde mi dávali nějaký rady. I'm most pleased to be included. Jak něco řešit? Počkej, tady mi něco někde svítilo. Už to zase nevidím. Jo, aha, tady. To byly plánky, návody, jak snadno řešit ty úkoly. Bože, já se ani netrefím do vrat, a to jsem dneska ještě nic nepila. Jak řešit takový ty, no, ty dveře s těma zvířatama tam nahoře. I should investigate. Zatím mi to zní normálně. Uí. Jako zatím jsem zjistila, že se v této hře nedá zabít úplně blbým pádem. Nenechá nás to třeba jumpnout z balkónu do jiného patra. Tak jo, takže Merlinova zkouška. Tady máme jakýsi šutrák. Jo, ale kam s ním? Jo, přepnout klávesnici. Hodnej kamínek, jde za mnou. Nebo nejde? Ty Lemrolína, pojď. No to je to moc těžký. Hele, neutíkej. Pojď zpátky. Tam ty šutry minule ty šly. A tahle se bude najednou cukat, jo? No, musím stát blíž. Ne? Nebavíš mě. Incendio. Nehoří. Jako vzhledem k tomu, jak blízko to je ke škole, tak bych to asi se svými současnými kouzly měla být schopná vyřešit. Počkej, Váhes, když to pošlu do údolí, nebude mi to pak někde chybět? Tak ono to stejně očividněji nám než dolů nepojede, že jo? Tak co, zabije mě to hned nebo až pak? A teď to drží. Mrcha jedna. Aha, tamhle je nějaký čudl. Počkej, kam se to... Kam se to vypravilo? Pojď sem! Stůj! Já si ani nedivím, že emigrovala, mě už by to se mnou taky nebavilo. Ne, to vůbec nebylo divný. Složitý a vůbec. Tohle chci. Tohle nutně potřebuju. Z toho se vyrábějí ty moje léčivý lektvary, kterých mám aktuálně 9, ale pro mě to je tak na 3 použití, protože to mačkám jak vůl vždycky 6krát. Tak, tady se mi něco otevřelo, ani nevím, jestli bylo nutné to přesouvat, ale... Jo, já jsem v té jeskyni, co jsem ji viděla na mapě. A zase nějakou... strašně husnou hučku na hlavu. Tak, tohle je defense 14. Defense 18. Tak to asi má význam. Nicméně teda... s takovouhle debilní věcí na hlavě opravdu chodit nebudu. Takže můžu mít helmu. Ne, dobře, beru zpět. Já mám ráda svoje modrý háro. Modrý. Jo, a mám tady teda Horklump Juice, což znamená jednu věc. A to, že ať už je tato úžasná magická věc cokoliv, tohle nejde očividně rozbít, tak co teď zdrhám, vracím se do školy, musím si udělat pár lektvarů a vyzvednout si kytky a takové ty zbytečnosti, co se tak ve škole dělávají. Počkej, proč já tady lítám jak trotl, když si můžu klidně posunout? Tak, půjdu ke skleníku. Of course. Takže tady někde bych měla mít svoji kytku. Chci si smajdit tany. A za 10 minut tady budeme mít další listí. No a teďka teda si ještě zaběhnu do učebny lektvarů. Ovšem nejdřív se jdu podívat semka na toto úžasné zrcadlo. Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. No, ona právě docela nearby je. No, už nevím přesně kde. Ale že to jako nebylo nic až tak extra náročného. Teď chodím s rozsvícenou baterkou po škole. This looks like the location from the painting. What could be so special? Let's get you back to your frame, little moth. Jo, tady máme můru. Whee! I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Tak, do toho tady máme další stránku. Počkej, ta věc zmizela? Jak to, že mi zmizel obraz? A vůbec kde Lenora? Děsivá kašna. A pořád mi tam svítí ten puntík. Tak. Aha, tak proto mi tady svítil ten čudl, protože ona je tady nahoře. Stojí a čte si. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? Skoro sama. How? How? No, dívala jsem se na cizí stream. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Ah, nový hadříky. A nový level. Tak jo, hele, schválně. Lekce. Tak, a jestli jsem to správně pochopila, tak to nejsou jakože hadříky, ale že to je jenom vzhled. Takže ze sebe konečně zase jednou udělám dámu. Do toho se teda podívám. Jo, to, co mám, tak je offense 19. Všechno ostatní je na tom hůř a měla bych něco prodat, abych neměla tak plný inventář. Nicméně se teda podívám, jestli bych to nemohla nějak upravit, protože k tomu, co mám teď aktuálně na sobě, si to jakože úplně nehodí. Si vezmu kolejní šálu. Chvílku aspoň. Ona se samozřejmě taky dá sundat. Ale když už v této hře všichni vypadají jako dementi, tak proč bych nemohla taky, že jo? Tak. A teďka teda chci do té učebny lektvarů, co si zase nepamatuju, kde byla. Potions Classroom mám jít teď někde za sebou. A mám celé 3 Horklump Juice. Takže si tady minutu postojíme. To je ta čekací minihra. What are you up to now? Tak. Takže jdeme na hádanku, jo? Jestli jsem to pochopila správně. Takže. Tamhle máme nějakou tu věc, co je 2. Takže 11 a 2 je 13. Je to tak, kontrolujte mě. A do 21 zbývá kolik? 8. A 8 je pavouk. Takže na 1 nastavíme pavouka. Zjistím, že tam není a jsem v pytli. Tak, pavouk. 2. Támhle ta hnusná věc nahoře, s těma několika nohama, takže to je 1, 2, 3, 4, 5. 5 a potom tady ta hydra dole, to je 9. 5 a 9 je 14. Takže do 17 zbývají 3 a to je teda 3hlavá saň. No, on to jako není úplně těžký, protože oni jdou za sebou. Tady tato věc dole, to je 0, jednorožec je 1, 3hlavá saň je 3, pavouk je 8, že 8 nohou a to mezi tím ti prostě dojde. Takže cože jsem to řekla, že jdeme hledat hydru, 3hlavou saň, ne hydru. Tak, teď by to teoreticky mělo fungovat a hele, nedá se zabít skokem. Dobrý, tak jedno patro nám to povolí. Ují. Však já vím, že jdou za sebou, začíná se od 0, právě proto říkám, že jednorožec je 0. Teda není 0, je 1, protože je druhý. Co se do toho samozamotala. Tak jo, hele, a zrovna tam byla nějaká uniforma, která je trošičku lepší než to, co mám na sobě. Takže bych se šla zase převlíct, už jsem se dlouho nepřevlíkala. Teďka mám na sobě super stylish blazer uniform z Defense 13 a došla jsem Defense 25. Je hnusná, ale má Defense 25 a já si teď zase můžu na ní nahodit zpátky svoji epesní modrou robu. Sea of Thieves byla jedna z prvních her, který jsem si koupila po získání tohoto stroje. A protože to se mnou nikdo nehrál, tak už jsem to zase odinstalovala. Tak a teď ještě udělám jednu věc. A to, že se vypravím na chviličku do prasinek. Někam, kde se dá něco prodat. Co z toho sakra je obchod? Jsou příšery, ty zatím nemám. Sportovní vybavení. Brooms, ty taky zatím nemám. Jo. Říznu to tady k Pipinovi. Hogsmeade, here I come. Bych si mohla dát na tričko. Jako... Tak teďka, kde jsou ty Pipinovy lektvary zatraceně? Já se tady prostě nenaučím orientovat. Nebo ne nějak rychle. Aha, jo, já vlastně stojím hned vedle nich. Když ono se... ono se v těch dlouhých šatech blbě běhá. Come on in. Healing potions are a speciality here, should you need any? Já? Vždycky. A už má zase doplněný zásoby. A wise decision. Thank you. 800, no počkej, já jsem chtěla vlastně prodávat, ne zase utrácet. Ale utrácení je prostě moje silná stránka, no. S tím nic nenadělám. Čo, snad tady teď nebudu chodit nahá, nebo teda v tom pyžámku. Tak, co tu máme? Fokus. Damage. Invisibility. To se mi líbí. A nebo tady maxima zvyšuje damage na nějaký omezený čas. Dobrý, ale já asi beru ten invisibility. A wise decision. Thank you. Nějaký prachy si ještě nechám, i když já bych si teď jako mohla sice koupit i ten maxima, ale... I hope to see you again. Farewell for now. No, ono tady s tím... s tím nude to funguje tak, že... ty když tu robu sundáš, tak ona vlastně jako chodí ve spodním prádle, což je na svou dobu tohle. Jo, prostě podkolenky a kraťásky pod kolena, tričko s krátkým rukávem, je jí 15, takže všechno dobře schováno. Tak, hadříky zpět. A chtěla jsem se podívat, což je to potřebuju na ten potion. A to tady asi není, co? Něco se přidalo do kolekcí, jo, tak to bude tady. Takže na neviditelný lektor potřebuju troll boogies. No právě ty červené houby poskakující, co jsem už jich tady docela dost nazbírala. Já se ještě zkusím podívat, jestli nahoru týpek nemá tady trollí boogie woogie. What can I do for you today? Očividně ne. Co to má mrtvolný smrad? O, má, hele, dobrý, stojí 100. A wise decision. Thank you. Tak jo. I hope to see you again. Farewell for now. Uj. No a teď bych se už teda jako mohla vypravit do toho lesa tam. S trollama si užiju spoustu zábavy, používají většinu útoků, který nevyblokuješ štítem. No vzhledem k tomu, že já neumím ani blokovat, ani štítovat, tak si s nima opravdu užiju, protože budu neustále mrtvá. A tady hnedka máme další zkoušku, což je super. can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Tarata, tarata, mé oblíbené květiny. Ukaž mi, kde je Merlinova zkouška. Někomu, kdo se po mapě pohybuje, zkrácí vlastní lidem, kteří na všechno potřebují GPS-ku. Počkej, ne, ne přes tenhle most. Alespoň jsem tu něco našla. 4 zlaťáky. To mě právě děsně vytrhne. Jo, on je tady druhý mostík. Co máme tady? Love letter. Nejdražší Apolonie. Připojila by se ke mně na piknik? Vím, že máš ráda Cornish Pastry. Tak jako já si užívám dobrou záhadu. Doufám, že se brzy uvidíme. Tvůj Richard. OK. Jasně. Někdo má rád záhadu a jiný má rád pečivo. A někdo má rád červený skákací houby. Trial when I see one. Co, už na mě někdo útočí? Zatím ne, dobrý. Počkej, něco takového už tu někde bylo, ne? Nebo zase jde o pořadí a rychlost a další podobné nesmysly. Jo, a pak je tu ještě ten nepřátelský kemp. Tu si děláš prdel, to je fakt jako celý? Tak jo, asi můžu jít za duchem. Ale... že bych to vzala rovně a prošla se tady skrz... kemp banditů. Tak asi jo, no. Dobře, anebo to můžu obejít přes les a banditímu kempu se vyhnout. Tak co, risknem to? Tamhle jsou houby a je to jenom 180 metrů. Já jsem vlastně měla takový fajnový kouzlo, počkej. No, teď ho ještě nepotřebuju. No, nebo možná jo. Mongrel. Asi si mě všim. A nebo taky ne? Ale tam šutr mezi tím, tak to nefunguje. Jo, to jsou všechno mongrelové. Ale toho jednoho jsme fakt trefili. To je dobrý. Takhle, já můžu ještě zamířit. No tak to je fakt cool. OK, kde jsme to skončili? Jo! Yes, but only muggles fall to such ailments. You really do worry too much. This is too much. Jsou minimálně 3. A já už jaksi nemám ty kousací kaktusy, nebo co to bylo. Ježíš, ten má hlas trošku jako Stephen Fry. Hele, já bych teoreticky mohla zkusit tohle. Opravdu si něco slyšel? To se divím. A umřel teda, nebo ne? Asi ne? Je tam nějak moc živejch. Pokračování příště. Pokud možno za dne, samozřejmě. Třeba se zviditelnit, aby mě duch viděl. Jo, ještě tu na něj budeme čekat. Čekat na ducha. Here I am, as good as my word. Jo, akorát jsem musela sedět uprostřed cesty, jinak v pohodě. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. Only a Ravenclaw would travel this far in pursuit of knowledge. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? No rozhodně, když to řekneš s tímhle příšerným anglickým přízvukem, tak to není ani Greek, ani Latin. Nicméně na to, kam nás Richard dovede, se podíváme zase příště, takže nezapomeňte na like a odběr. Ahoj.